Ještě. Tak zastaví, jak se natáhneme a půjdeme. Jde do spalínu, ne? Co tam stavíš? Lido! Je ulít balonek! Nastup! Lido! Ahoj! Naše teď si naše slovíčko, které po vás mě to nevystačilo. Co? Máš, Duško. Naše mám. Naně taky ne. A co ti všechno dařilo? Děkuju. Hele, Duško, tady ještě jedna ode mě. to je fakt bomba, to helium. Tady já ti přeju, zapraš a Ježiš, děkuju, no ty jo, to je teda. Doufám, že jich bude jenom 28. Tolik nás není. Ne, tolik nás není. To je úžasný. Já ti přeju všechno nejlepší, Duško. Moc tě miluju. To je úžasný, teda fakt to helium. Ježiš, ty je, no to je teda bomba. Fakt, že já jsem tak hodná, teda takhle nejlepší. Už nějaké ukecají, jo. Tvrďáci, to jsou ty tvrďáci. Jsou ty motorkáři, víš? To jsou ty tvrďáci. Už tam nic nezbylo. Ty jsi neměl helium. Už bude pusa. Děkuju. Ano, bez nehody. Tak. Tak Mončo. Duško, ty jsi taky. Zdravíčka, aby si s náma dlouho jezdila a dělala nám to mámu. Dělám to mámu. Děkuju. Všem moc děkuju. Naprosto všem. Duško, tady Je to nedám. úžasný. Je ty bogo. No to je bomba. Ještě pozor, tady si byla ohlasovaná, máš tu funkci. Čestnou funkci motoklubu. A já nemám ještě tu kroniku. Ne, už si oficiálně. Jsi oficiálně zadaná klubou. Je to hezký. To chci na motorku nad Lindu. Ukáž. Máma moto. A nášivku naší. No to je úžasný. To si sem dám teda. No to bude krásný. To bude krásný. Sakra. Ještě bosetka trošku, aby to bylo blízko. Aby to bylo blízko.